Takže čau lidi, já vás tady dneska... Samozřejmě začneme, jo. Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videa, kde si vlastně ukážeme, jak nastartovat prostě den, jak začít nový den. Uděláme si takovou zdravou bombu. Víte, co teďka frčí takový ten healthy lifestyle. Já jsem tomu taky trošku přišel na chuť teďka v poslední době, jo. Takže rozumíte, veganí, vegetariáni, jo, prostě healthy lifestyle, rough food a tak dále. Takže já vám ukážu, co je nejlepší si ráno dát. Uděláme si takový zdravý salátek, vlastně, který nakopne organismus, pozbudí vás na celý den, úplně vás to prostě vyhypuje. Jo, a myslím si, že takovýhle salát, co si tady dneska předvedeme, jo, vás nakopne víc, jo, než týden v lázních, jo. Takže já se omlouvám, sakra, nemám popelníček, než si to klepnu do misky na salát, ale to nevadí, že jo, popel popelu se říká, nebo jak jako praxe, když praxe obrátí, že jo, tak to asi jako... je jako jedno. Tak, každopádně, myslím si, že úvod máme za sebou a můžeme se do toho hnedka pustit. Tak jak říkám, zdravá vitaminová bomba, nakopne vás to na celý den, plno antioxidantů. Není potřeba jako nic hrotit, jo, řešit nějak a tak dále. Takže co potřebujeme na takovýhle zdravý salátek? Hnedka si povíme. Že určitě salát se nebude bez salátu, jo. Takže máme tady salát, prostě měli ho v akci, jo. Jo, to jsem musel říct, jo. Ty svině se zdražili cigára, jo. Takže jsem samozřejmě nemohl koupit všechnu zeleninu, kterou jsem chtěl, ale nějaký základ na ten salát asi tady máme, takže si myslím, že je to naprosto v klidu. Takže, no, jedno. Takže prostě jsem myslím, že na salát je určitě důležitý salát. Takže koupil jsem salát. Máme tady nějakou okurčičku pěkně, jo, ale jako nemám jí moc, nejsme žádný okurky, jo, takže jako prostě nemusíme z toho dělat zase nějaký vody jako celý týden, jo. Ten salát máte na ráno, jako abyste se nakopli, že jo, a ne, že jo, bude to dělat tři dny. Tak. OK, takže máme tady samozřejmě nějaký rajčátko a semila se taky dvě řetvičky, takže to je takový vlastně jako bonus. A jako pokud nejste papriky, můžete si do toho dát papriku, že jo, ale já jsem taková trochu paprika, takže papriku jsem nekoupil, to jsem zapomněl. Jo, takže asi se do toho pustíme a postupně si můžeme říkat, jak si to můžeme vylepšit a tak dále. Takže prostě asi se do toho pustíme, já si tady odložím cigárko pěkně. Není kam. Tak, je taky dobrý, jako si sehnat lepší prkínku, já mám jenom takový, nebo, protože tady říkám, zdržili cigára, tak šetříme, jo. OK, takže tady máme salát, takže začneme tím salátem, tím nejdůležitějším, takže určitě ho prostě nakrájíme tak, aby to bylo dobře poživatelný. Se říká, že se má trhat, aby to nestrácelo ty vitaminy, jo, ale to je blbost prostě, nejsme žádný králíci, jo. Tak, salát musíme dnesky, jo. To já jsem to nějak přehnal, to budu mít i k obědu, tyhle, jo. Máme ráno, že jo, za chvilku musím na úřad vybírat různý věci, chápete to, znáte to. Kde stíhačka, že jo. Sedu na nějaký bílkoviny, důležitý je tam nasypat ty vitamíny, jo. Samozřejmě komerční zeleniny, kterou kupujete v supermarketech, tak je toho dost. Že není potřeba jako řešit nějaký další věci. Takže máme salátek, jo. Pak chcete tam si dát samozřejmě rajčátko. Jako můžete se ho vylepšit, jo, prostě, jestli to chcete fakt jako něco jako dobrýho z toho mít, tak pak ale stačí na 4 kusy, jo, to jako nebude nějak hrotit. Takže můžete tam samozřejmě dát. Jako aby to bylo fakt zdravý samozřejmě, jo. Tak já nevím, celer nebo já nevím, mrkev, jo, cuketu, cibuli, kdo má rád, prostě to tam všechno můžete najít, nebo bušty tam můžete rád, jo, počkat, bušty ne, bušty tam nedávejte, to mi nebylo moc zdravý, jo. To už jako prostě, to už to děláme, už guláš zeleninový. A to samozřejmě nechceme, jo. Takže prostě, jak říkám, jo, no, jo, paráda, tak. Teďka tady máme tu okurčičku, tu samozřejmě nemám rád na velký kusy, jo, protože ona by... Položíme jenom trošku. Takže tu dáme trošku na menší kousky. Jo, samozřejmě něco vám může spadnout na zem, to vůbec nehrojte, to dáte psovi, že jo. Každý pes jí okurku. Tak, jak říkám, nesmí ani okurky, no a teďka tam můžeme najebat ty řekvičky. Tyjo, to je taky jako dobrý, jo, dát si pořád i koněk po ránu. To a skolika nakopne ještě víc než ten salát, ty vole. No, řekličky nemusíme krájet, tam takhle jedeme. Tak, takže máme nakrájeno zbytek salátu samozřejmě. No, můžete ho nechat tomu psovi, jak říkám. Tak, každopádně. No, zdravý salát, máme ten zák. Takže, teďka vlastně, když máme ten salátek, tak to můžeme lehce promíchnout.
se omlouvám, to je takový to ranní chrchláníčko, že jo, to asi všichni známe, že jo. Každý s tím máme nějaký potíže, že je úplně normální, jako, jo, vlastně cigárka, že jo, toho se přece nevzdáme, že jo, takový dobroty. Tak, máme tady takový ten základ salátu a teď přijde ta pravá pecka. Já nevím, jako komu z vás chutná ta suchá zelenina, takže můžeme tam samozřejmě dát trošku octu, že jo, jak to má nějaký říz. Takže trošku octa tam dáme podle chutí, ale tam dáme fakt jako jenom tak něžně. A výborně, můžeme to tím osalat, asi si tady zapálím další cigárko. A po ránu mám potřebu, jo, tam někdo jako skončí tak 5-10 jako cigárek, jo. Jmenuji Johnny Valda Cigel, hrozný šitkouř. Tak, každopádně můžeme tam dát trošku oleje jako, hele, olej jako, jo, prostě můžete tam vybrnout nějaký ten olivový nebo co dneska jako frčí, ale prostě slunečnicový, že jo, fritujou se na tom řízky a tak dále, tak to nemůže být špatný jako ani jako zastudená. Takže jdeme to tam, to máme takový ten zdravý základ, takže máme tam i zdravý tuky, že jo, dali jsme tomu trošku takový ten ocet, že jo, taky tam je určitě vitamin C, to kyselý šponce kyselinu a vitamin C, že jo, zkuste si sníst tam prostě. Já nevím, kolik je vidět, budu se za chvilku letět. No, každopádně. Mě jako takhle ten samotný sád s octem a s olejem moc nechutná. Takže, já tam najdu trochu kečupu. Protože jako si myslím, že to není nic špatného. Kečup, že jo, to je z rajčat, že jo. Ty už v tom máme, že jo. Rozumíte, rošlape někdo, bude to rošlape rajčat a najde to do pixly a prostě je z toho kečup, jo. Prostě zdravá záležitost, jako dětem to chutná, takže můžete i dětem dát salát, není žádný problém. Dáme tam trochu sladkého chili. To mám taky rád, teď to mám trošku říct, jo. Tak, to bychom takhle vlastně měli. A vlastně tohle video má být takový kratší, takže já to nebudu asi protahovat. Máme tady zdravý salátek, vypadá to moc pěkně, tady se na to mrkněte, jo. Takže, já můžu vlastně asi hnedka ochutnat. Já můžu hnedka ochutnat, jestli se nám to vlastně povedlo. Tam trošku toho popela, ale to vůbec nevadí, že cigára to je jaký přírodní produkt, že jo, tabáček pěkně. A i v Polsku hoši to dělají velice dobře. No, já si myslím, že povedený start, takže nebudem to nějak protahovat, to byl dnešní to. Já si to teda ještě vylepším, protože mám rád, jak říkám, když to má trošku říz. To je nějaký fakt dobrý, jo, jako prostě sdělám. Ale ho můžeme dát do toho salátu, jo. Takže prostě, můžete se nabaštit toho i bulinho. Sádku. A teď teprve po tomhle salátu váš den začíná, jo. Takže já vám přeju pěkný start do novýho dne. Příště zase si na tady ten téma healthy lifestyle něco určitě uděláme. Ještě vám to ukázal takový zdravý cvičení, jo, takže není prostě žádný problém. Napište do komentářů, co byste chtěl, jako co by vás potěšilo tady v té oblasti a tak dále a uvidíme se někdy příště u dalšího videa. Takže mějte se pěkně na zdraví a přeju vám dobrý ráno a jako jasný než znovu. Takže, čís, bejci. A těšte se na zdraví cvičení, vole, to se posadete, to bude tak zdravý, vole.